Vážení přátelé, dnešním hostem, jak je avizováno, je opět pan Martin Koller. A já se ptám, pane Kollere, jak mě slyšíte? Zlobilo nám spojení? Tak jak se slyšíme? Slyším vás dobře a všem slyším vás dobře. Hezký večer. Takže taky hezký večer. Téma, první téma. Vaše analýza toho zvyšujícího se válečného šílenství mezi Řeckem a Tureckem, protože Řekové mobilizovali, uvedli do stavu pohotovosti námořnictvo, Turci vyhrožují. Jak to vidíte, pane Kollere, tam v tom sporu dvou států NATO, přičemž pan Stoltenberg mlčí jako ryba? No, tak to není spor dvou států NATO, to je turecká agrese. Tím bych začal. Ano. Protože tam jako Řecko nikoho nenapadá. Tam jediný agresor jsou Turci. Turci jsou stát NATO. NATO by se mělo k problému samozřejmě postavit. Samozřejmě je tam problém v tom, že tam nejsou žádní Rusové, které by mohl někdo napadat z agrese. Takže Stoltenberg mlčí a tady se přesně ukazuje, kam to NATO dopracovalo. Jestliže mohli se státy západní Evropy domnívat, že budou napadeni Sovětským svazem a Varšavskou smlouvou v 50. 60. letech, prosím, mohlo to tak být, nemuselo to tak být, ale v současné době vidíme, že na to si nedovede udělat pořádek ani mezi vlastními státy a to vidím jako naprostou katastrofu. Můžeme si opět připomenout tedy iniciativu nové NATO, která vznikla na Washingtonském summitu NATO v roce 2000, kterou přestalo být NATO obranou organizací západní Evropy a stalo se globální útočnou organizací. O tom se samozřejmě u nás vůbec nemluví. Takže to jsou základní problémy. Další problém je v tom, a to tady jsme už říkali a musíme to opakovat stále, že Turecko by si nemohlo dovolit to, co si dovoluje, kdyby nemělo podporu Německa. Tady se můžeme vrátit až do 19. století, kdy v 70. letech 19. století už byla v Turecku německá vojenská mise. Za první světové války byli Turci spojenci Německa a za druhé světové války vlastně taky, i když tedy nebojovali, ale zásobovali Německo strategickými surovinami a dalším materiálem a měli s nimi podepsanou v podstatě spojeneckou dohodu. Kromě toho tedy jsou tady obchodní vztahy a tak dále. Takže největší problém dokonce nejsou ani vztahy mezi Řeckem a Tureckem, ale největší problém je podpora turecké agrese ze strany Německa. Té kdyby nebylo, tak by se mohla Evropská unie sjednotit, uvalit na Turecko hospodářské sankce a nemuselo by se ani válčit. Do 2-3 měsíců by se Turecko zhroutilo. Ano, ono se říká, že Turecko má velké finanční problémy, proto taky tlačí na pilu, co se týká posílání dalších miliard euro za zadržování, jak oni to říkají, těch migrantů. Takže Turecko by v podstatě asi opravdu upadlo. Ale pane Kollere, co říkáte na to, že v podstatě je úplně jiný postoj Německa, který podporuje tureckou agresi vůči Řecku, a postoj Francie, která spíš drží s Řekama, teďka se tam dokonce domlouvali na společném cvičení leteckém a námořním. No dobře, no a to je přesně ukázka úpadku NATO a úpadku Evropské unie, kteří si nedokážou chránit ani vlastní zájmy. To, co provádí Turecko, je útok na Evropskou unii. No tak oni tvrdí, že to není útok na Evropskou unii, ale že jenom oni mají právo na ty ostrovy. A dokonce proč i nejenom. Na ně mají právo? To tvrdí oni, já si myslím, že nemají na ně právo. No jo, to Hitler ten měl právo na celý svět, že jo? Ano, ano. A jedním z vzorů Hitlerových byl Mustafa Kemal, ovšem tedy Erdogan není žádný Mustafa Kemal, protože Mustafa Kemal začal tím, že rozehnal jaksi vliv nebo zrušil vliv islámské církve v Turecku a to naprosto brutálním způsobem. Tam měly ženy volební právo dřív než v některých evropských zemích. Podívejte se na dnešní Turecko, z toho se stává islámské hnojiště. Ano, ano, za Atatürka, jak dostal název otec Turků, tak v podstatě Turecko bylo sekulárním státem. Ano, přesně tak.
Tak teďka by mě zajímalo, jak vidíte ten vývoj. Myslíte si, že tam skutečně dojde k nějakému ozbrojenému střetu, anebo tam, protože se jedná, co si budeme povídat, o ty nerostné suroviny, a nebo se to nějakým způsobem vyřeší? Paní Merklová už prohlásila, nebo pardon, Ursula von der Leyen, že by se Řecko, tedy mělo o ty zásoby toho plynu zemního rozdělit tedy s tím Tureckem, aby na jako, základě čeho? No, ona to doporučila, jako aby tam byl zachován klid a mír. Jo, to je dobrý, takže potom se rozdělí Turecko o Německo s Merklovou. No tak oni se, a to je moje další otázka, pane Kolere, ona se nehledě na to, že Německo má 20% svého zahraničního obchodu právě orientovaný na Turecko, myslím, firmy tam jsou německé, tak oni taky mají velikou menšinu Turků, už občanů za ta léta, a další se tam teďka naspali. Nebojí oni se taky toho Turka, že by tam ti Turci mohli udělat nějaký brajgl? No ale to je, jsme zase u toho, jak Němci každého zneužili, vyžírali a teď se jim to začíná vracet, že jo? To je, problém je v tom, že oni si tam napustili Turky a díky svojí legislativě, která Turky, kteří získali německé občanství, už nevede jako Turky, ale jako Němce. Aha. Oni už ani vlastně neví, kolik jich tam mají. No právě, oni tam tvrdí pokaždé něco jiného, ale navíc ty Turci, podle mých informací, i ti, co tam přišli, už ty dědové těch současných německých Turků, tak oni si pořád zachovávají islám a jsou, řekl bych, věrni tomu Aláhovi. No to je největší problém, protože právě ty dědkové jsou nejhorší, protože jsou většinou nejméně vzdělaní. Jo? Takže oni si ještě do dneška myslí, že země koule je placatá a na kraji člověk spadne do pekla. Jo. Což je docela zajímavé. Jistě, to je přece tvrzení islámu. Islám je náboženství blbců, co se týče jaksi vzdělanosti. Tam jako, to je jeden z největších problémů, proto když se podíváte, kolik vytvořili světových vynálezů a získali Nobelových cen Židé a kolik jich získali muslimové, tak to se ani zrovnat nedá. Jo. No, samozřejmě já neznám někoho, snad tam měli jednoho básníka, jestli se nepletu, držitel Nobelovy ceny, ale nevím to jistě. Protože básník není totiž vůbec důležitý z hlediska světového pokroku. To já vím, ale je to držitel Nobelovy ceny, takže to je opravdu nepoměr. Jak vidíte, že by to mohlo, to byla ta původní otázka, dopadnout? No to je věštění z křišťálové koule. Podívejte se, Erdogan totiž už je na tom konfliktu nějakém závislý, protože jinak by nedokázal vyřešit problém, že se mu lidi začnou bouřit z toho, že nastávají ekonomické problémy. Jedna skupina jsou tedy nespokojení občané, protože Turecko jde dolů vodou, jak se říká. Druhá skupina jsou nespokojení důstojníci, kteří chtěli, který byli tady garantem sekulárního vývoje Turecka, a Erdogan je pozavíral a povyhazoval z práce. Že jo? Takže to jsou dvě skupiny, které mají plné zuby. Ekonomika má problémy, ona je má problémy celosvětově, tak je musí mít logicky i Turecko. Jenomže Turecko je poměrně nestabilní a hlavně si to rozházelo s kdekým kolem. Tady dneska už proti němu stojí i různé islámské země a velmi se tam nemají rádi. Má v podstatě bojovou frontu v Sýrii, bojovou frontu v Libii, bojovou frontu v Řecku. Jak vlastně bude přístup Ruska, to ví pán Bůh, protože to je dneska někde mezi Řeckem a Tureckem. Evropská unie není ničeho schopná, na to tam se ozývají už ze Spojených států hlasy, že Turecko by nemělo být členem NATO, což já tvrdím léta, protože to není ani evropský stát, ani stát, který by byl, řekněme, smysluplný z hlediska nějaké obrany, protože tam žádný útok nehrozí, spíš útočníkem je právě to Turecko a dělá neustále problémy. Můžeme si připomenout kyperskou krizi, která téměř vyvrcholila válkou s Řeckem. To je skutečně otázka, tam k nějakému střetu dojít může, ale jestli si to Turci mohou dovolit, to je skutečně otázka veliká. Ono bude dost záležet na prezidentských volbách ve Spojených státech a samozřejmě bude záležet na ekonomickém vývoji v Evropě.
Takže tady jako něco věštit, já jsem toho názoru, že Erdogan bude hrát na ostří nože a do války se moc nepohrne, protože ona se ta turecká armáda nějak v boji v poslední době neosvědčila. Je tam dost velký rozvrat, je to bída. Hmm. No, vy jste zmínil jeden velice důležitý faktor a to jsou americké volby, protože já jsem dostal nějakou, nevím, kde jsem to získal, nějakou informaci o tom, myslím, že mi to říkal profesor Oskar Krejčí, politolog, že se dostal na nějakých jejich serverech, které já ani neznám, informaci, že většina těch volitelů v tom podivném americkém volebním systému se kloní na stranu Bidena, toho dementa, toho dementního starce, a pro Trumpa je teda menšina volitelů a záleží na volitelích, takže i kdyby většina národa volila Trumpa, většina voličů, ale volitelé by se dohodli, že budou volit Bidena, no tak bude zvolený Biden. A já z toho mám strach, že to tak dopadne. Pane Kolere, co říkáte na to, že po prezidentovi Johnu Fitzgeraldu Kennedym a jeho bratu Robertovi, potom byl na řadě prezident Nixon, tak čtvrtým člověkem označený tím Deep State, tím tou tajnou CIA, tou, kterou chtěl právě JFK rozvíjet na tisíc kousků, takže byl označen Trump jako člověk škodící Americe. A jak oni označili ty předešlé politiky, tak dva byli zastřeleni a jeden byl odejít. Tak jak vy vidíte vůbec ten vývoj při vědomí toho, co se v té Americe děje, protože tam je občanská válka podle mě, tak jak vy vidíte ten vývoj, který v podstatě ovlivní světové dění? No, já to vidím tak, že většina národa podpoří Trumpa, ale to neznamená, že vyhraje, vy jste to v podstatě řekl. Jo, to je velký problém, všichni by měli Trumpa podpořit i z Evropy, občané, a měli by každý svým způsobem, jak může, tlačit na to, aby vyhrál, protože pokud vyhraje ta druhá banda, tak to bude znamenat naprostý rozvrat Spojených států, na čemž samozřejmě leckdo vydělá, že jo, třeba Čína na tom vydělá zcela určitě, ale jako problém je v tom, že rozvrat Spojených států bude znamenat rozvrat všeobecný, protože přeci jenom je to i v tom v případě toho rozvratu je to vojensky nejsilnější stát světa, a oni si budou vynucovat všechno možné, aby zachránili tu rozvrácenou ekonomiku, aby vnutili ten rozvrat tedy do celého zbytku světa. To vidím jako obrovský problém. Jako pokud vyhraje ten Biden, tak to bude katastrofa. Já se toho teda, abych se vám přiznal, velice, velice obávám. Já jsem četl článek Paula Craiga Robertse, který tvrdil, že kdyby už nebylo obehrané klišé osamělý střelec, šílený střelec, takže by se dalo čekat, že nějaký snajper Trumpa odstřelí, že se to nedá ubránit, ale k tomu prý podle Craig Robertse nedojde. Ale i tak jsem zvědav, jak ty volby dopadnou. A ono by to mělo i na vztah k Ruské federaci. Na druhou stranu, vzpomeňte si, jaký byl povyk s Clintonovou. Podle všech komedií a šaškáren měla Clintonová úžasně vyhrát a nakonec táhla. Ano. Vzpomeňte si, jaká byla šaškárna tady kolem Schwarzenberga a potom kolem Drahuše proti Zemanovi. A nakonec táhli, protože lidi si zachovali mozek a zvítězil u nás Zeman a ve Spojených státech Trump. Takže uvidíme, já bych to úplně nepodcenil a modleme se, aby ten Trump vyhrál. Ano, protože modleme se, ano, protože kdyby vyhrál Biden, nemyslíte si, že by se znova dostala do funkce ministryně zahraničí paní Clintonová, která si přeje jadernou válku s Ruskem? No samozřejmě, psychopatka Clintonová, za ní by vykukovala baba Albrightová, že jo, to je jeden spolek. Ano, to je jeden spolek. Takže když vyhraje Biden, vyhraje Soros, když to řeknu úplně natvrdo. Hmm. Což by znamenalo, že u nás by samozřejmě byl, no tak takhle, u nás, že jo, my máme
Sorošova guvernéra Babiše a takzvanou opozici, což jsou Soroševští slouhové. Jo? Ale já se obávám, že by pak ještě narostl vliv takových part, jako jsou Piráti a podobně, protože Piráti to je Sorošova strana. Jestliže ANO je strana Sorošova guvernéra, tak Piráti jsou už přímo Sorošova strana. To je sice pravda, ale myslíte si, že by to mohlo ovlivnit i eventuální výsledky voleb u nás příští rok? Určitě. Jak? Vzpomeňte si, jak tady se šaškoval Šapíro. Ano, to já si vzpomínám, ale... No a teď si vemte, že za Šapíra se to teprve rozjíždělo. Vemte si, kolik je tady neziskové, které jsou placený od Soroše. Ano. Od Soroše přes nějakou třetí skupinu, přes různé islámské zájmové skupiny a tak dále. To jako... To není legrace a tahle parta, protože vlastně proti ním nikdo nebojuje, kdo teda má prostředky proti ním bojovat. Babiš je podporuje, v podstatě takzvaná opozice je taky podporuje. No tak si uvědomte, že tady můžeme to klidně za chvíli vypadat tak, že tady bude mít nějaký boj Black Lives Matter a budeme tady řešit nějakou romskou ulici na východním Slovensku. Jo. No, anebo nám tady nařídí psát ve slově Černoch velký Č a ve slově Běloch malý B, že jo? Jo, jako na hovadiny a tohle bych přesně čekal spíš od těch Pirátů, protože to je právě ta Sorošova strana. No. Že? Pojďme tedy z toho uvidíme, jak se to tam bude vyvrbí. Ono tam totiž taky promluvilo dokonce docela dobře Rusko, protože se premiér řecký Mitsakis obrátil na Vladimíra Putina. A ten se tam jako nemíní vměšovat, ale slíbil, že tam udělají společné nějaké námořně letecké cvičení. Slyšel jste o tom, nebo víte o tom něco? No, tak jasně, slyšel jsem a kolem toho povyk, ale v zásadě co to znamená? Neznamená to nic, Rusko nepůjde do války s Tureckem, protože se mu spojenectví s Tureckem hodí. Tak já teda nevím, jak by se to dalo vyřešit jinak. To se nedá vyřešit jinak, než že někdo šlápne Turecku na krk. A to musí být buď NATO nebo Evropská unie. Putin to nebude. V jeho zájmu to není. Putin se musí starat o ruský zájmy, ne o řecký zájmy. To, jako, to není jeho problém, jeho povinnost. On tam hranici nemá. Pro něj jsou důležitější vztahy s Tureckem než s Řeckem. Přesto si myslím, že to cvičení by mohlo jaksi naznačit Erdoganovi, ale i Evropské unii, jak to s těmi Řeky to Rusko míní, i když myslíte si, že kdyby tam vypukla ta válka Turecko, Řecko, že by se do toho Putin zamontoval? Ne. Určitě ne. Jak říkám, pro Putina je důležité mít dobré vztahy s Tureckem a Řecko mu může být v zásadě ukradené. A na druhou stranu, oni tam mají na ně velké vazby, protože to je přece jenom stejně pravoslavný stát. Ale to jsou řečičky. Jděte do Ruska, podívejte se do kostela, kolik je tam lidí, to jako u nás. Pár svíčkových papa turistů. Tak já jsem v Rusku byl naposledy v roce 72. No, já jsem tam byl naposled minulý rok a to už jsem tam byl po 15. Takže a udělali jsme tam tah i po ruských kostelích a to byly takový ty lepší kostely, kde bych čekal, že bude lidí a když tam přijdete, říkám pár svíčkových bab a turisti. A hlavní činnost je prodávání svatých obrázků a svěcených mastiček a podobně. Tam je ta spiritualita úplně stejná jako u nás. Nějaké vazby na Řecko. Za prvé oni neměli vazby na Řecko, ale na Byzantskou říši. To je jedna věc. Tohle to Řecko, to je něco v podstatě úplně jiného. Centrum Byzantské říše je dneska v Turecku. Jo, když to řekneme úplně na rovinu. Ano. A jak říkám, Putin bude hájit především ruské zájmy. A ruský zájem je nemít problém na jižní hranici. Takže jsem zvědav tedy, jak to dopadne a obávám se, že jak tedy OSN, tak to je tak úplně OSN zbytečná. OSN je dneska zbytečná organizace. Přesně tak. To je organizace, která se stará akorát, aby vymýšlela ideologické blbosti na vyžírání Evropy a organizování afroislámské invaze do Evropy. Jinak je organizace spojených úplně k ní. To je banda flákačů,
kteří si vymýšlejí práci a my mohli žrát z cizích peněz, když to řeknu na rovinu. Tam jsme úplně zbyteční. Platíme si tam zbyteční úředníky, nic pozitivního pro nás nepřináší. Pryč od nich. Přesně tak. Takže v podstatě Řecko odepsali i Evropská unie, odepsalo ho i NATO, takže mě líto Řeků a připadá mi to, že se... No, tak uvidíme, jak to dopadne, ještě se nebojuje. Faktem je, že Turecko je vojensky podstatně silnější, ano. Ale na druhé straně je tak roztažený a má tolik nepřátel, že je otázka, jestli si může dovolit válku na evropském kontinentě. No a taky otázka je, jak by se zachovala Francie. A Francie do toho nepůjde. A jak by se zachoval Egypt? Protože i Egypt se ale do toho... Ale Egypt vojensky neznamená vůbec nic. Jdeme dál. Egypt je obrovská země feláhů a teroristů, když to řeknu na rovinu. Jo, tam je problém, že Egypt má sice velikou armádu, ale mizerné vojáky. No, to je špatně dlouhodobě a z toho se asi nevyhrabou. Jsme viděli nakonec ve válkách s Izraelem, vždycky dostali Egypťani nářez a to byly doby, kdy ještě ta armáda vůbec byla k něčemu, protože tam za několikrát i bojovali ruský instruktoři a ruský piloti. No, dneska co? Dneska je tam armáda hlavně panda privilegovaných lampasáků, který mají svoje firmy. Jo, takže v podstatě se s egyptskou armádou, i když jich je hodně, tak se v podstatě s nimi nedá taky počítat. Tak kde vidíte nějaký výsledek v Líbii? Kdyby se do toho Egypťani vložili a měli armádu co k čemu, aspoň podle výzbroje by mohli mít co k čemu, no tak by si Turci ani neškrtli. A Haftar už by dávno ovládl celou Líbii. Nic se neděje. No tam to je další okruh. Že tam ty armády jsou všechny mizerný. Tam jediná armáda, co ještě relativně za něco stála, byla izraelská. Jinak všechno ostatní je tam úplně k ničemu. Je to prohnilý, vojáci jsou tupí, mají cizí výzbroj a držejí se dneska spíš islámu než státu. Jako možná, že alžírská armáda, jestli by něco udělala, ale taky už o to moc nevěřím. No, tak o té vůbec nic nevím, ale... Před rokem něco prohlásil chalífa Haftar, že dobude poslední zbytky těch zbouřenců v Líbii, kteří podporují těch džihadistů, kteří podporují nikým nevoleného, ale uznávaného prezidenta. A ono to trvá přes rok a ono se pořád nic neděje. Já jsem si naopak, myslel... Naopak. Haftar ztratil polovinu území, který ano, měl. Ano. Tak jak vidíte v té Libii s tím Haftárem, má vůbec šanci to dobít, nebo jak to tam vůbec vypadá? Já jsem si myslel, že on, který má důvěru, byl zvolen, tak že má podporu a lidí, že se mu podaří ty džihadisty, kteří jsou tam v podstatě placeni Američany, a vším okolo, takže se mu podaří to je tam dobít a ono zatím vůbec nic? No to, že má někdo podporu ve volbách, ještě neznamená, že má bojeschopnou armádu. To jsou dvě různé věci. Podívejte se na Spojených států. Kdyby tam byl pořádek, tak by ten Trump sebral armádu a ty bandy by rozehnal. Jak vidíte, tak to nejde, protože armáda je prohnilá, CIA pracuje proti vlastnímu prezidentovi. Aha. Jo, takže a podobný rozvrat máte v celém islámském světě. Jako oficiálně, když se podíváte na podklady, tak zjistíte, že Haftar má asi 25 000 vojáků, no jich teoreticky, když posčítáte ty jejich brigády, tak by jich mělo být o něco víc. No ale co je to za vojáky? To jsou všecko placení žoldáci nevalné úrovně. Do toho se započítávají nějaké milice, což jsou tam nějací kočovníci, kteří jsou tam, kde se zrovna víc platí a kde si můžou víc nakrást. To v podstatě tam je to přesně ten afroislámský primitivismus, tam se vám může ukázat jako statečnost nějakého magora, ale ve chvíli, kdy mají postupovat skutečně jako organizovaná ozbrojená moc, tak je konečná. To už jsme viděli v Napoleonově tažení do Egypta, kdy tam rozdrtil daleko početnější vojska mamluků a od té doby je to tam stále. Tam jediná armáda a svého času opadla. Co stála, byla turecká armáda, protože ji vystužovalo německé velení a německý a dokonce rakouský bych doplnil vojenský kontingent. Takže v podstatě si myslíte, že tam v té Libii, proč o tom mluvím o té Libii? Protože právě z Libie sem utíká hrozně těch migrantů, těch plaváčků,
samozřejmě podporovaných těmi neziskovkami, které na nich vydělávají. A Haftar slíbil, že pokud vyhraje, že to zavře, že tomu zamezí. Tak proto jsem mu fandil. Tím pádem dělá problémy Sorošovi, který mu jde o to, aby ta afroislámská migrace pokračovala, že jo. No a Soroš ten velí Evropské unii, no a Evropské unii velí Německo a jsme tam, kde jsme. Takže tam nevidíte, že by tam mohl, že by se tam mohl ten konflikt s těmi džihadisty ukončit v Libii? No, to není v zásadě konflikt s džihadisty, to jsou dvě skupiny žoldáků, když to řeknu úplně hrubě. Jedné skupině velí Sarač v Tripolisu, teď nějak nedávno se tam ta takzvaná vláda, že jo, proevropská, demokratická, nevím co všechno, kdybych použil všechna ta přízviska, ty se tam poprali kvůli nějakým obrovským korupčním zlodějinám, lidi je tam už nechtějí, málem by je tam vypískali, kdyby na ně neposlali armádu. A tak kdo asi za ně bojuje? Žoldáci, Turci, že jo, turecký kontingent, potom kontingent teroristů, který tam Turci dovezli, aby se jich zbavili, no a pak ještě nějaké kontingenty, co tam poslali nějaké jednotky, že jo, státy Evropské unie, které slavně podporují. No a co se týče Haftara, to je úplně to samé, to je žoldácká armáda, kterou musí někdo platit, podporují ho tam žoldáci různí, včetně ruských, no ale kvalita těch armád je v obou případech stejně mizerná, výzbroj je v podstatě exsovětská, když to řeknu na rovinu, jako když se podíváte na přehled výzbroje, tak kromě nějakých ručních zbraní a nějakých malých vozidel, je to tam všechno bývalá sovětská výzbroj, boreď by ne, protože to bude všecko z velké části výzbroj, co zbyla po libijské armádě, kterou pitomci z Evropské unie, když to řeknu na rovinu, zlikvidovali a dneska z toho mají rejdiště teroristů z celé oblasti, kteří se odtamtud výborně vyzbrojili, dneska proti jim bojují až Mali. No, takže tak jako když vidíte tu mezinárodní politiku, naši lidi většinou nevidí přes hranice a nevidí, co se na ně valí, protože se nechají nachytat na každou blbost, která se řeší v našich sdělovacích prostředcích a médiích. No ale jako ve světě se rozhoduje o světě a i když zrovna ta Libie tak nehoří, ale přes tu Libii bohužel jde ten největší proud té afroislámské migrace. No a podle mého názoru Haftar tím, že ho vytlačili z oblasti kontroly nad ropovody a kontroly nad vodou, tak mu podstatně ubylo peněz, aby mohl platit žoldáky. Ano, oni mu tam sebrali ty ropná pole, to je přesně ono. Já jsem se divil, že si to vůbec nechal líbit, ale dneska, když mi to vysvětlujete, že tam jsou žoldáci, no tak je to celkem logické. Oni možná i ty druhý taky tajně podplatili, to taky se nedá vyloučit. To je samozřejmě všechno možné v tamním světě, jak si tam se sice hodně mluví o cti, ale realita je taková, že ti ozbrojenci přebíhají neustále tam, kdo lépe zaplatí. Ano, je to pravda. Takže, pane Kolere, půjdeme na další a tak zase zajímavý. Co říkáte na nový typ novičoku, který prý vymysleli Rusové, Ježiš, aby jim pane. Otrávili Navalného? Tohle to vyšlo z německé strany. Ne, Pro boha ne, protože to je komedie, to už je tak blbá a trapná komedie, že to snad není ani možný, jo, s tím novičokem. Já, to jsme tu už snad probírali a ne jednou. Jak by novičok na to, aby ho Němci zjistili nebo cizinci, no to si já, to jako to by s prominutím ten Putin musel být absolvent inkluzivní školy, jako nějaké evropské, aby byl takhle blbej, jo. No právě. Ten smysl, když si vemte, že Spojené státy, tak Rusko a určitě i Čína disponují naprosto nezjistitelnými jedy. A oni blbí Rusové furt někoho trávějí tím novičokem. No, to se neviděl jsem větší idioty. To je tak pitomá komedie a taková sorošárna, že mě z toho úplně na nic. Mně připadá, že Putin celý dní nedělá nic jiného, než tráví lidi novičokem. Ano, ano. No právě já hovořím kvůli tomu proto, že teď toho jsou plné noviny, jo, informace, že Navalný je už... Je to naprostá debilita. Je to debilita, přesně to tak. To je naprostá debilita. Proč by toho Navalného trávili? Dyť on už nemá ani cenu použitelného hajzlpapíru. Protože poté, co Putinovi odhlasovali Rusové ústavu, Tak Navalný je tam k ničemu. Říkám, ten nemá cenu použitýho hajzl papíru. Ale... Naopak,
Jediný, kdo může mít zájem na likvidaci Navalnýho, jsou Sorošovci, jejich sponzoři, aby mohli dále prodlužovat komedii o ruském travičství. Prostě Putin je větší travič, než byla Lucrecia Borgia. No. Nejznámější travička historická v Itálii, cena papeže. Cela papeže, přesně tak. Ono jsem přece docela zajímavý z Německa, zajímavý názor. Proč tak Němci usilovali o to převíst Navalného k sobě, dali mu takovou vojenskou doprovod a tam byl ten německý člověk, co to psal na ten web, napsal, no mně to připadá, že si rychle stahovali svého člověka k sobě domů. To znamená, no nebo spíš potřebovali vyrobit tu komedii s Novičokem, že jo. Ale ten Novičok je v podstatě všude dostupný, že jo, ten se dělal i u nás. Ano. To přece potvrdil Zeman, potvrdil to ředitel vojenského výzkumného ústavu v Brně a byl zapravdu vyhozen, jo, u Šlechtové. Člověk by čekal, že teda Babiš se ho zastane a Šlechtový nakope. Ku podivu nic takového se nestalo, takže oni vyhodili špičkový odborníka za to, že řekl pravdu, protože tady se s tím Novičokem experimentovalo a experimentovalo se s ním všude možně, to nebyla nějaká jenom česká záležitost, že jo. No, takže ten v podstatě to není nic, co by nikde nebylo. No, takže oni ho slavnostně přivezli do Německa a tam ho dootrávili Novičokem, když to tak řeknu. No, protože první výzkumy v tom Omsku byly, že tam měl nějaký, mně to připadalo, jako kdyby to byl cukrovinářský kolaps, že tam měl nízkou hladinu cukru v krvi a takovýhle věci. Ale teď mi říte ještě jednu věc. Jestliže ten chudák Navalný, když budeme teďka citovat naše slavná média, tak když už se z toho zbavil, tak rychle přežil smrtelný jed Novičok a začal už komunikovat, tak proč se chce vrátit do Ruska? No, aby je mohli zase otrávit. Ne, jako... Takhle, Navalný totiž mimo Rusko už nemá žádnou hodnotu. On jenom plní rozkazy, to je Sorošův žoldák, že jo? To není nic jiného. To je člověk, který měl rozvracet Rusko. To se mu nepovedlo, Rusové velkou většinou, to bylo přes 80%, že odhlasovali tu novou ústavu, kterou potvrdili Putina, potvrdili směřování Ruska, jinak ta ruská ústava je naprosto úžasná, jsem z toho viděl nějaký výňatky přeložený, naprostá nádhera, takovou ústavu bychom potřebovali i my. No, když to řeknu na rovinu, já se jí pokusím, já teda poprvé v životě možná půjdu sám na ruskou ambasádu, ale mi to jedno, ale rád bych se pokusil od nich získat tištěný výtisk, protože s tím se lépe pracuje. Ano. A skutečně bych se do toho chtěl podívat a pomůžeme na to téma udělat klidně pořád. A jako když uvidíte ruskou ústavu a porovnáte jim s tou naší, tak se můžeme jít vyspat. Pane kolego, to bych byl velice rád, protože abych vám řekl pravdu, já jsem četl jenom to, co uniklo z alternativy o té ústavě jednotlivé body, ale aby se dalo probrat ústava, ta ruská, to by bylo docela zajímavý pořad, to bych se na to těšil docela, abych se vám přiznal. No, já vám to hned tak neslibuju, protože mám práce nad hlavu. Ale já neříkám, že to musí být zítra. Já nejsem ani v Praze, musím tam zavolat, ono taky s lidma z ambasády, radostné jednání, jo, to říkám zcela na rovinu, z vlastní praxe, ale zkusím skutečně od nich dostat tištěnou verzi, protože s tím se líp pracuje. No, no to bylo by to velice dobrý. Tak a teďka máme ještě další takový problém, který hýbe, no už toho trochu nechali, ale bylo toho plný noviny. A to je teror diktátora Lukašenka v Bělorusku, který zfalšoval volby a z 10,5%, co to získala ta Cichaunská, tak on si udělal svoje vítězství přes 80%. A teď proti němu prý každý den protestuje 100 000 lidí. Já jsem viděl jiná videa, teda já jsem tam viděl, ty protestující totiž mají ty červeno-bílý vlajky. A ti, kteří demonstrují za Lukašenka, tak ty mají ty oficiální. A já bych řekl, že ty demonstrace pro Lukašenka jsou tam větší, ale jak to vidíte vůbec vy, problém Běloruska? Tam zatím je něco jiného, určitě. Ale no tak já jsem o tom
Já jsem psal poměrně velký článek, který jste nakonec vydávali vy, vydal to Ivan David. Ku podivu ten článek nevyšel na Arfě u Standy Novotnýho do dneška, nevím proč. A vyšel teda u kluků na Slovensku, že u kolegů na Casus Belli. Tam jsem to rozebíral poměrně detailně, pokud má někdo zájem, tam je celý vývoj. Tam je celý vývoj té situace až do té čtvrté fáze. První, druhá fáze to byl návrat vlastně těch studentů běloruských, co studovali v zahraničí, sponzorovaní většinou do určivíce či méně, nebo indoktrinovaní Sorošovci. Ti to tam vedli jako ta vedoucí parta, to nejvyšší vedení, to vlastně byli ti domácí, řekl bych, dizidenti, kteří tam někteří až 12 let nepracovali, žili si tam jako králové zase z peněz různých neziskovek zahraničních, jezdili si v Mercedesech, žili si v luxusu. Potom byla druhá fáze, to byl ten boj s policií, že jo, tam měli při těch asi 200 až 300 násilníků a teroristů z Ukrajiny s těmi nabroušenými kladivy tesařskými, že jo, ti nakonec utekli, když Rusové pomohli Bělorusům odchytit část toho velení. Potom tam byla další fáze, no, tak to byly ty zpitomnělé Bělorusky v těch bílých bluzičkách, neuspěly. No, takže teď je čtvrtá fáze, což je vlastně pubertální mládež, která vyvolává bitky s policií, což znamená, to jsou ti studenti ze západu, takzvaného zblblá mládež, narkomafiáni a kriminálníci. No a teď se v podstatě připravuje pátá fáze, což by měla být teda ekonomické tažení, kdy se budou snažit Bělorusko nějakým způsobem ekonomicky natáhnout do projektu Trojmoří a tak dále. To je vlastně polský projekt, který začal už za Pilsudského, kdy vlastně Polsko okupovalo půl Litvy, Polsko okupovalo část Ukrajiny, pak od všechna toto území přišla, dneska brečí, jako by jim ta území patřila, a chtěli by v podstatě Poláci to dotáhnout tak daleko, že by spojili díky tomu Trojmoří Balt, severní, teda Balt především a Černé moře. Černé moře, ano. No, takže to je takový zase ten přiblázněný polský šovinismus, který nepovede k ničemu dobrému. Vtip je v jedné věci. Když se podíváme na ekonomiku, tak Rusko je daleko největším partnerem, co se týče dovozu i vývozu. Jo, jako třeba dovoz z Ruska je 50, přes téměř 5,5, je to asi 8%. Jo, takže Rusko je absolutně největší partner, a co se týče exportu běloruského, no tak do Ruska je to 47%, do Evropské unie asi 24%, pak jde něco do Ukrajiny, velmi málo do Číny. Vtip je v tom, že oni mají poměrně dobrou, říkám poměrně, dobrou platební bilanci a dokážou vyvážet i průmyslové výrobky, takže oni jsou na tom třeba daleko lépe. Z hlediska poměru dovoz-export, dovoz-vývoz ve vztahu k Číně, oni tam mají zhruba poměr 1:2. Jo, ve prospěch Číny, zatímco my máme asi 1:20 ve prospěch Číny. Jo, jako. Takže jako Bělorusko, na které se mnozí u nás dívají jako na nějaký zaostalý stát neschopných pitomců, tak je na tom poměrně dobře. Sice řekněme, ta životní úroveň není tak vysoká, nebo teoreticky tak vysoká jako u nás, nebo v zemích Evropské unie, které si udělali z našich zemí kolonii, proto mají tak vysokou životní unii. Ale na druhé straně ti Bělorusové vidí jedno, že jak dopadla teda demokracie na Ukrajině, to je pro ně obrovské varování. A já mám dojem, že se jim nepodaří přetáhnout Bělorusy, aby v rámci hlasování o ústavě se si odhlasovali, že spojí se s Evropskou unii, protože za prvé tam asi čtvrtina obyvatelstva jsou Rusové, ty budou okamžitě proti, takže tam budou mít další enklávu. A za druhé, jak říkám, oni vidí ty katastrofální výsledky na Ukrajině, ale ani výsledky v pobaltských zemích nejsou žádná sláva. A nějaká iniciativa Trojmoří je sice moc pěkná, jenomže Litevci si moc dobře pamatujou, že Poláci zabrali půl Litvy, okupovali je vlastně v
celou dobu od roku 21 až do roku 1940, kdy vlastně Němci zakroutili Polákům krkem a Rudá armáda byla v Litvě vítána jako osvoboditel od polské okupace. A ono navíc, ještě já jsem se taky dočetl, že Ruská federace, tedy konkrétně Vladimír Putin, poskytl Lukašenkovi úvěr 1,5 miliardy dolarů právě na překonání o něch předpokládaných sankcí. Jistě, no, ale tak jaký oni můžou udělat sankce, že jo? Tam je nějaký vývoz, nějaký dovoz. Oni teda něco vyvezou do Evropské unie, ale v zásadě můžou to, asi to též vyvážet do Ruska, protože co vyvážejí? Zemědělské produkty, suroviny a strojírenské produkty. Takže to je to, co v podstatě Rusko může vzít. A naopak poměrně hodně dovážejí paliva a tak dále. Jo? A nebo vyvážejí i paliva a suroviny, ale třeba 30% importu jim tvoří paliva a suroviny a ty berou z Ruska. Těžko si představím, že jim Evropská unie na základě nějakých přístupových hovorů, oni mají v současné době, já jsem si to napsal, tu zkratku pro boha, CEPA, komplexní rozšíření dohody o partnerství v EU. No tak jako dobře, ale co jim Evropská unie může nabídnout? No, ona švásty jim... o demokracii a že si z nich nadělá levné pracovní síly, no to si pomůžou. Ona jim nenabízí nic, ona jim nabízí právě onu demokracii a možnost pracovat bez problémů v Evropské unii, nabízí jim samozřejmě Schengen. A myslíš si, že... To znamená afroislámské obohacení. Ano, protože já taky nevím. Navíc já jsem taky se někde přečetl, že 80% obchodního styku je s Ruskem a že to je provázané s... Je to dovoz je 55% a vývoz je asi 47%. Takže polovina toho. No, ale je to v podstatě... Takže Rusko má v obou případech dovoz i vývoz dvojnásobek nebo i víc než dvojnásobek než Evropská unie. Jako je tam nějaký pohyb s Ukrajinou, co se týče dovozu je to zanedbatelný, co se týče vývozu je to 12%, no a to bude přesně to, co Ukrajinci už nejsou schopni patrně dělat. Ne, no to jsou za prvé energetické a další suroviny a za druhý je to spotřební zboží, že jo, ty Ukrajinci spotřební zboží žádný nevyrábí, to musí všechno dovážet. Ale je tady další faktor, což je Čína, což jako na což se zapomíná. Čína je poměrně silným partnerem, nikoli v tedy ekonomickým, upozorňuji, to jako to ne, ale je to poměrně silný politický partner a Bělorusové třeba vyrábí v licenci čínské rakety. No, já bych řekl, že oni s ním hodně Číňani počítají s Běloruskem, protože tam právě někde u Minska dělají za ohromných sumu dolarů, miliardy, dolarů nějakou ohromnou stanici na té své budované hedvábné stezce. Ano, to je ta pozemní stezka, no, protože přes ně by to šlo na Polsko a na Německo. A já mám takový dojem, že západní státy, které se úspěšně zlikvidovaly díky různým kšeftařům vlastní výrobu spotřebního zboží plus textil, nejsou schopni bez Číňanů fungovat, takže já vidím jako ty snahy velice špatně přetáhnout Bělorusko k Evropské unii. Poslední téma, navíc bych řekl, co říkáte na cestu pana Vystrčila, toho Šaška, do Číny a hlavně na, Číny ne, do Tchajvanu. Teda pardon, do Tchajvanu, na trus Číně. A Čína už, teď jsem četl, že na 40 firem, které obchodovaly s Čínou, vyráběly pro Čínu nějaké věci, tak jim byly zrušeny zakázky. A dneska jsem četl, že dokonce čínské ministerstvo vnitra, nebo jak se to tam jmenuje, prohlásilo, že nebude do České republiky poskytovat žadatelům možnost požádat Čechy o vízum. To znamená, že sem přestane proudit hlavní síla, turistická síla do České republiky, především ano. Do Prahy. Tak ano, to jsou 4 miliardy ročně. 4 miliardy ročně, ano. Pane Kolere,
neměl by se pan, já jsem měl na mysli říct Pepe Kvískoč, ale pan Vystrčil pohnat před Ale to soud? Není jenom Vystrčil. To je právě ten obrovský problém, že to není jenom Vystrčil jako absolutní neznámá politická nula, že? Ano, ale Hřib. To je problém celý ODS, která ho podporuje. To je problém člena ODS z Vidlákova nebo ze Sorošova, jak já tomu říkám, Novotnýho, který píše urážlivé dopisy čínskému ministru zahraničí. No. To jsme přesně u toho tažení Sorošovců proti Číně, které nemá hlavu a patu. A proč? Protože Čína nemá vztahy, neřeší Black Lives Matter a tím pádem stát, kde neustále roste životní úroveň. Ano. To znamená, lidé podporují vládu, i kdyby se, já nevím, nějací disidenti placení Sorošem strhali, tak čínský lid podporuje čínskou vládu a mně je úplně jedno, jestli se žvaní o demokracii, lidských právech, které jsou stejně největší podvod a komedie za posledních 30 let, ale jde o to, jak se ti lidé mají. Porovnejme si výsledek 30 posledních let u nás a v Číně. Ano, tam to šlo nerapidně nahoru. Počínaje Havlem, jsme to dopracovali na okradenou, rozkradenou a rozprodanou kolonii Německa, kde se roztahuje Soros a jiní banditi a dělají si tady v podstatě, co chtějí. Naši vojáci bojují někde v Mali za francouzský uran do Německy pro německou elektřinu. My tady děláme světové šašky. Nějaký starosta ze Sorošova uráží čínského ministra zahraničí a komedianti mu tleskají. No, to je něco naprosto vyloučeného. To není diplomacie, to je prasečí chlívek na úrovni nějaké rozvojové země řízené nějakým diktátorem, který má úroveň lepší opice. Já bych řekl, že v podstatě, kdybychom byli... Vemte si, že ani ten Babiš nakonec se nedistancoval od toho Vystrčila. Tady přesně vidíte, jak je to šaškárna, lež, podvod a komedie. Celá ta vláda a opozice. Vždyť to je jedna parta a v podstatě ta opozice jenom tomu guvernérovi Babišovi, který je guvernér Soroše pro tuhle kolonii, nahání svýma šaškárnama lidi. Dově, jestli to není schválně. No samozřejmě, že je to schválně. Je to tak, protože kdybychom byli normálně v právním státě a tak některý... Tak by Novotnýho zavřeli. Přesně dávno, tak, ale... protože už byl stejně několikrát stíhaný za porušení zákona. Tak právě oni by ho za tohleto zavřeli a za prvé, za druhý by zavřeli nejenom Koláře, ale i Hřiba a museli by stíhat pro velezradu i toho... To by museli začít vyšetřovat ty rozkradené peníze nebo peníze, které tak úspěšně rozházeli třeba Piráti na Praze 6, že jo, tam bylo vyrovnané hospodářství 30 let a najednou je tam sekera 50 mega. Ale na Praze 6 vládne Topák, TOP 09, Kolář. No jo, jenomže pozor, ona Praha 6 není celá Praha 6, to musíte ještě rozdělit na ty samostatné části. A jednu z nich ovládají Piráti, myslím, že je to Bubeneč. Jo. A ty tam zasekli, jenom v tom Bubenči, zasekli 50 mega. No oni přesně říkali před volbama, puste nás na ně. No, a přitom, na ty peníze. Ano, na ty peníze a přitom oni jenom řekl bych, rozhazují a drancují, co můžou. No, Piráti. Samozřejmě, no jistě, jako já to říkám stále, že kdyby jsme měli ministra vnitra, který by plnil své úlohy, tak by nedovolil existenci politické strany, která propaguje svým názvem organizovaný zločin. Ale hlavně, že se tady pořád píše a mluví o straně Tomia Okamury SPD jako o extrémistech. Biska je tam zařazuje jako do nebezpečných stran. Přitom oni dobře, nemají... Ale oni nemají, čím by to zdůvodnili. No to nemají, je pomluva, právě. Ale teď se podívejte, co je Biska. Co je Biska? Biska je... normální pracovní divize CIA. Vemte si, že ten Koudelka,
kterýho celkem rozumně Zeman nechce povýšit na generála, bodeť by taky ano, ano. Byl vyznamenán u CIA. Vemte si, že šéf tajné služby je vyznamenán v cizině. No, v centrále jiné. V normálním státě by to znamenalo okamžitý vyhazov a degradaci a v totalitním státě by mu usekli hlavu. Nebo. To je totéž to jako... To je přesný doklad toho, jaká my jsme s prominutím zasraná komedie, kolonie. Kolonie, komedie ano. Jsme samozřejmě taky. Taky. A protože já, ano, teď se tím připomněl, to je přesně to samé, to vyznamenání toho Koudelky v Langley, jako kdyby za druhé světové války dostal Žukov německý válečný kříž brilianty. No, myslíte rytířský kříž? No, ty kříže, co dostávali ty rytířské. Ty brilianty se dávaly k rytířskému kříži. Tak rytířský kříž, no. Takže je to takový paradox. Kam to povede? No, k ničemu dobrému to nepovede. Máme před sebou volby, ale my nemáme v podstatě, kromě... Když si vemu jako programy politických stran, tak zjistíte, že my máme vlastně jenom dvě politické strany, které mají více či méně pozitivní program, což je SPD a což je Trikolor. Můžeme se přijít o Trikoloru, jak chceme, ale když si ten program projdeme, tak není tak úplně špatný. Sice SPD bych řekl, že má lepší, ale... jako tam ten program postavili relativně slušně v té Trikoloře na to teda, co jsou a že vlastně do dneška nevíme, kam ta Trikolora směřuje. Ale on to už pan Klaus mladší jasně řekl, tady máme největší problém s Evropskou unií a s NATO a na obě dvě tyto organizace si nedá pan Václav Klaus mladší sáhnout. No takhle, já jsem četl ten program, jak je postavený k tomu na to, jako kdyby jsme se dopracovali aspoň k tomu, byla by to paráda. Jo. Protože on vychází z toho, že by skončili nějaké ty naše šaškárny mimo naše území a podobně, což je podle mě by byl obrovský tah. Ale tady je otázka, jestli Trikolora v zásadě není jenom totéž, co byli Zemanovci, to znamená jenom pomocný výtah k tomu, aby se Václav Klaus mladší dostal do pozice prezidenta. Přesně, jo, protože tak. Ten vývoj v té straně, já nevím, já ho sleduju dlouho, já jsem mluvil s některýma lidma z jejich vedení, prostě ten vývoj je nepřesvědčivý, já si nemůžu pomoct. Já vám řeknu přesně totéž, jsem už tady několikrát řekl, že já jsem přesvědčen o tom, že Trikolora je jenom výtah k moci na post prezidenta Václava Klause mladšího. Jo. Přesně, já si to myslím taky. A když se podíváme na to, jak razantně nastoupila a jak teďka ztrácí, protože... No to je ale logický, protože on si to nemůže dovolit úplně rozházet ze Sorošovci. Protože pokud chce uspět, musí mít podporu Babiše, to znamená guvernéra. Ano, už taky se Babiš v jednom rozhovoru uřekl, že pokud se dostane Trikolora do parlamentu, ono tady to tam je. No takhle, tam není, protože Václava Klause ani tu Majerovou zahradníku za Trikoloru nikdo nevolil. Ty tam byli za ODS zvolení. Dobře, ale teď jsou tam. Že no jo. Teď jsou tam v tom parlamentu. Berme to jako de jure, tam jsou. Ale já myslím ve volbách příští rok, tak zatím to tak nevypadá, ale kdyby se tam dostali, takže to je potenciální partner do vládní koalice. No, to předpokládám. No. A podle mě tudy cesta vede, a protože v podstatě dá se říct, že Babiš bude mít velké slovo jako guvernér z hlediska toho, kdo bude prezidentem. Pokud nebude chtít být tím prezidentem sám. To by musel být idiot. A zase tak blbej Babiš není. On to sice já popírá. Jsem měl možnost s ním mluvit dvakrát, není to žádná superhvězda, ale to by musel být snad hloupější než Pavel. No tak ono těch kandidátů na toho prezidenta se nám teďka nějak moc hrne. Ano jo, ale to jsou vesměs kašpaři. V podstatě hlavní kandidát je Václav Klaus mladší. Řekl bych kašparem, tam bude Pavel. No a to jsou v podstatě jediné dvě reálné pozice, které mají možnost projít, protože jednoho bude podporovat v zásadě vláda, nebo tedy vládní partaj a guvernér,
No a do určité míry ho budou podporovat i, řekněme, opozičníci, protože nemůžou pustit ke korytu někoho jiného, že jo. No a Pavla bude podporovat opozice a Sorošovci, protože je to člen Aspen institutu. Ale v zásadě jako pokud chtějí prezidenta co k čemu, tak z těchto dvou je samozřejmě Klaus o hlavu lepší, protože jako když se podíváte na tu úroveň a ten inteligenční kvocient, tak jako Klaus si dá Pavla k večeři, že jo, nebo k snídani, nebo k čemukoliv jinýho. To je tam jako, když vidím Pavla, no tak to furt vidím toho zelenýho Lojzu, který umí tak možná velet praporu, nikdy více vojákům nevelel, mimochodem, jo, což je úroveň tak kapitán major. A jinak nepředvedl vůbec nic zajímavého, protekční chlapeček za bývalýho režimu, dneska Sorošovec z Aspen institutu, pro boha, je to úplně nechutnej, trapnej slouha. Když ho slyšíte mluvit, tak zjistíte, že se nedostane dál než na nějaká základní témata, má kolem sebe tým, aby vůbec nevypadal jako blbec. Máte si naprosto opravdu mě na... Já tyhle ty... Teda generála Pavla neznám osobně, nikdy jsem s ním nehovořil. Je to spolužák, to je o 2 roky mladší spolužák z vojenského gymnázia. Ale ostatních z těch náčelníků generálního štábu jsem znal osobně jich a teda opravdu hodně, protože oni tam u nás bydleli v Brandejse. Takže tam znám od Picka přes Nekvasila, Šedivého až po, ještě tam je jeden a ten si nemůžu vzpomenout. No, tak asi jediný inteligent je tam Šedivý, co jste jmenoval. Ale kdybyste, já když jsem s ním hovořil, on byl na zastupitelstvu, taky chodil a tam vystupoval, tak když vystupoval, tak bych to tomu moc také jako ne, jako já jsem měl možnost vícekrát mluvit a když jsem ho poslouchal, tak Šedivý je člověk s rozhledem, jo. Na rozdíl od všech těch ostatních, co jste jmenoval, a můžete klidně přidat i toho, co je dneska generálním ředitelem té firmy Glomex, která nám tady vnucuje německou výzbroj. Máte na mysli Opatu? Pečváře. A Opata, no tak Opata, to je Pavel v bledě modrý. Máme teda těsně před 8 hodinou, před přestávkou, který minister obrany nebo byl podle vás vůbec nejlepší a který náčelník generálního štábu, co má vrchní velitel de facto, tak byl tam vůbec někdo schopnej? No takhle, jako mluví se o tom, že jako poslední odborník na místě na ministra obrany byl Vacek, že jo? Ano, to si myslím taky. Jsou lidi, kteří tvrdí, že to není tak úplně pravda, no ale asi jo, když vidím ty jeho nástupce, Ježíš Maria, to je hrůza, jo, ti ministři obrany, to je jeden větší ostudář než druhý, jako asi největší kašpar byl teda Stropnický, který navíc teda podstrčil naší armádu do Bundeswehru, což je teda něco, nad čím by si na něj měli odplivnout všichni tedy historici, že něco takového jsme tady neměli naposledy za Rakouska. Ano. No a co se týče náčelníků generálního štábu, některý jsem znal, některý ne. Musím říct, že hloupej člověk nebyl Karel Pézl, byť to byl jaksi člověk, řekněme, z okolí Havla, ale jako já na Pézla vzpomínám v dobrým, protože to zaručeně nebyl blbec. Jo. To můžu říct na základě vlastní zkušenosti. Pézl byl inteligentní člověk a vzhledem k svému už tehdy poměrně pokročilému věku se velmi dobře dokázal orientovat v problematice. Jo. Ať se to komu líbí, nebo ne, on dělal určitou politiku, která se asi většině lidí v armádě nelíbila, ale pokud vemu jako člověka, tak to rozhodně nebyl blb. Jo. Zatímco jako potom jako poměrně inteligentní člověk, to jsem tady uvedl, Jiří Šedivý, že jo, z té polistopadové party, ale jinak jako ty NGŠové, když si je tak probírám, já nevím, říká se, že Nekvasil, ne, ale to jako nebyl tak špatný, ale jako já Nekvasila osobně neznám, takže jako já nerad posuzuju lidi, s kterýma jsem se nikdy nesetkal. Já jsem s ním 4 roky bojoval v zastupitelstvu, protože byl místostarostou a dělal tam příšerné věci a hlavně byl neskutečně arrogantní. Neskutečně arrogantní a kašlal na lidi. Taky se díky tomu a díky
Může si takhle udělat to, tak se tam za 4 roky vůbec do zastupitelstva nedostal. Tak. On byl dobře zaplacený jako velvyslanec. No jistě, poslední, ano, ano. Že co mu chybělo. Nic. No, takže jako já jsem řekl, co se týče ministrů, to je jedna velká přehlídka hrůzy. Jedině snad Kostelka byl poměrně schopný ministr, taky tam dlouho nepobyl. Že? Kostelku jsem taky ještě znal. Tak, pane Kolere, dáme si do 8:45 přestávku, pustíme pár písniček a ve 8:45, vážení přátelé, už tady jsou nějaké SMSky, tak se budu těšit na vaše dotazy a na telefonáty, ale to až o 8:45. Pane Kolere, zůstaňte připnutý, nevypínejte se, aby jsme se potom hrůza, spojili. Hrůza, protože jsme se jednou z mých témat. No, vždycky se zakecáme. Tak jo, ve 8:45 naslyšenou, ano? Takže ve 8:45. Máme po přestávce a já volám pana Martina Kolera. Pane Kolere, slyšíme se? Ano, slyším, jsem samé ucho. Takže ještě jednou dobrý večer. My tady máme nějaké dotazy a já bych se chtěl jenom zeptat, jestli ještě byste chtěl pohovořit o nějakém tom tématu, kterému jsme se nedostali. Jo, je jich tu několik. Něco jsme teda zachytil, to jsem odkomentoval jednou větou, že Babiš se nedistancuje od Vystrčila. Ano. Ano, tak čím začneme? V sobotu jsou dny NATO. Zajímavé je, že dny NATO, které jsou teda akcí ODS, že jo, se budou konat bez jaksi veřejnosti. To znamená, že to bude uzavřená parta, která se sleze na letišti v Ostravě. A co je zajímavé, hlavním partnerem je společnost Bell, která tam bude předvádět ty svoje zastaralé vrtulníky. Jasný. Takže celé dny na to bude velká komedie v režii České televize, kteří tedy budou dělat propagandu a určitě budou všem vykládat, jaký to byl skvělý kaufe, jak jsme si s těmi zastaralými krámy úžasně pomohli. Takže to je první věc, můžete se tedy těšit na nalejvárnu, že soudruzi by zbledli závistí. To je pravda. Tak další, co bych připomněl jako typickou ukázku podvodné komedie, na Seznamu se objevilo, že zbohatlík Jan Barta, nějaký miliardář, který vydělal na tom, že vymyslel Aukro, věnuje 30 milionů do boje proti populismu politickým stranám. Jsou tam všechny strany pražské havlérky a nedostane teda těch jeho 30 milionů, nedostane SPD, nedostanou komunisti a nedostane, myslím, ani Trikolora. Jako jenom bych zdůraznil, že tedy namyšlený Barta, který bojuje populismu, patrně mu vadí, že důchodci dostávají přilepšení k důchodu, když máme tu šílenou spirálu inflace. Ano. To je jako je vidět, že je to člověk na svém místě. Další, co bych zdůraznil, že 30 milionů není ani polovina toho, co kdysi dostal Drahoš jako volební podporu od Sorošovců, od islamistů. Jo, další komedie k tomu se může doplnit, že Barta je údajně nějaký vzdálený prapotomek českého vynálezce, ježiš, jak on se jmenoval, Křižíka, tak tady bych připomněl, že kdyby Křižík, který byl velký vlastenec, jeden z budovatelů českého průmyslu, viděl, jak se předvádí jeho potomek, tak by mu patrně plivl do obličeje. Jenom bych dodal historickou informaci, že při akcionování Křižíka neskutečným způsobem okradli, takže nakonec Křižík se vůbec přestal s firmou stýkat a okradli ho přesně takový kšeftaři, jako je dotyčný Barta. Takže to je k jednomu článku, který teda ukazuje, jak všichni posluhují opět komediálně Sorošovi, protože když se podíváte na ty strany, tak to jsou přesně ty strany, které se podílely, případně podílejí na rozprodeji a kolonizaci naší země a na tom, že posluhují Sorošovi a Němcům. Jo. Takže ty podporuje nějaký pravnuk či co pana Křižíka. Jenom malinká připodotek, pan Křižík byl takový vlastenec, že se zadarmo chtěl osvětlit elektricky Národní divadlo a oni mu to zamítli. A on to chtěl zadarmo osvětlit. Ano, co dodat.
No a další, co bych ještě připomněl v rychlosti jako zajímavost, je to záznam rozhovoru s doktorem Rashidem Butarem, a to by si měli lidé napsat, na Next News Network. Je to americká televize a je to zajímavé v tom, že ten člověk je dlouhodobý zkušený lékař v oboru, v několika oborech, ale dělal i tedy v oblasti epidemiologie, pokud se nepletu, a při tom rozhovoru přišlo několik velkých zajímavostí. On je velký protivník Billa Gatese. Je to taky armádní doktor dříve ve svých začátcích. Americký. A ten člověk tam uvádí jeden poměrně zásadní fakt, že ten COVID byl zahájen, vývoj toho COVIDu byl zahájen ve Spojených státech. Byl zahájen na základě rozhodnutí ministerstva zdravotnictví. Vedla to nějaká doktorka, kterou pak zavřeli, když o tom začala mluvit, tak ji strčili na 5 let do kriminálu. Nedávno jí vyšla knížka, bylo by velmi zajímavé, kdyby ji někdo přeložil. A poté, co byl ten vývoj vlastně toho COVIDu, který byl veden jako taková speciální akce, že to bylo vylepšení toho COVIDu nějakými něčím z oblasti HIV a SARS a podobně, potom, co to bylo zakázané, no tak americký minister zdravotnictví v rozporu s rozhodnutím vlády převedl tento vývoj do Číny, do Wuhanu. Ano, ano. A ještě jim tam dali miliardy dolarů na to. Jo. Vidím, že jste se k tomu dostal taky. Ano. Tak je to dobrý. No, tak jako pokud jako někdo to chce vidět, tak ať si to najde, nebo já to mám. Vy to asi máte taky teda mám, v tom českém mám. Ještě už tabované. Českém. Tak to by bylo dobré jako skutečně rozšířit mezi lidmi. To je zajímavá informace a ne nějaké blbosti o novičoku. No, přesně tak. Tak přebereme na otázky. A vážení přátelé, můžete už i telefonovat panu Kollerovi. Tak první dotaz, nebo poslední SMS-ka, ale první telefon, no tak vezmeme telefon, jen co se mi to povede. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jiřina Bělohlávková z Prahy. Já poslouchám váš přenos a tam se hrozně míchají jako... Mluvíte vy, mluví pan Koller a všechno se tam hrozně míchá, jako já vůbec nevím, co s tím mám, já chci poslechnout. Můžete mi poradit? Teďka už se to nedělá. Teď už se to neděje. Ne, dobře. Ale když tak bych se chtěla zeptat, jaký máte názor na Aliance národních sil. Dobře. Pane Kollere, můžu? Pan Koller vám odpoví. Já jsem ale neslyšel pořádně otázku. A jaký máte názor na Alianci národních sil? Nic moc. Nic moc, protože jde o to, koho vlastně představují a jako pro mě je ta jejich vedoucí velmi, velmi nedůvěryhodná. Řeknu to na rovinu. Jsme dva, pane Kollere. Pro mě taky ne. Nicméně mají tam několik dobrých lidí, ale je to hrozně malá strana, která nemá šanci uspět. Tak, teď no, tak to ten... samozřejmě, ale říkám, ta nedůvěryhodnost tam je poměrně ano. Zásadní záležitost. Mě se tam kdysi pokusili zlákat a když jsem to viděl v praxi, tak jsem okamžitě prchal. Odmítl jsem je na místě. Já se vám nedivím. Tak jdeme dál. Žádný novičok. Navalný má koronu alias křovinořez. Co nás zase klamete, píše Dan ze Slovenska. Vidím, že Dan je pln humoru. Jako, já jsem hlavně zvědav, čím otráví Navalného příště. No. Možná, že bude otrávený sám, jak se mu nedaří. No, já jsem dokonce četl jenom to, další takový názor, že prej on bral nějaký lék, něco podobného proti chlastu, jako je byl Antabus. A když... A pak ho přepil, ne? A pak ho přepil, proto prej tak hejkal, protože prej tohle to dělali v té protialkoholní léčebně ti alkoholici potom Antabusu, takže takhle hejkali prej, no tak nevím, jak to bylo. No to byste se měl zeptat Ivana Davida, že jo? Ten tam, co já teda, pokud se nemýlím, snad léčili Havla. No já se ho zeptám.
Tak je, máme tady další telefonát. Dobrý večer, stište si prosím rádio a můžeme si povídat. Ano, dobrý večer, tady je Alena z Brna, já zdravím oba pány, budu mluvit trošku z jiného koutku, zdravím hlavně teda pana Kollera, který ho čtu, poslouchám na Slovensku i na vašem rádiu, mám vás oba ráda, ale chci říct jednu věc, teď jsem dostala informaci od Tomia na Facebooku, dnes na jednání poslanecké sněmovny demoblok, to znamená ODS, část demobloku ODS a Kradlousek TOP 09 zablokovali, nevím, jestli jste o tom mluvili, zablokovali vyplacení přídavku 5 000 korun v letošním roce důchodcím, což si myslím, takže ať se všichni zamyslí, jak si asociálové a kradači a zloději rozhodujou o almužnách pro prostě nejchudší vrstvu, která tady všecko vybudovala, které můžou děkovat za to, že se z nich stali bohatí milionáři a miliardáři a nevím co všecko. To je všechno, jenom jsem vám to chtěla říct, tuto informaci. Je to prosím vás na Facebooku Tomia Okamury, jo? Dobře, to je krásná ukázka toho, to je šílený, jak pokračují ti, co tady 30 let vládli. A kradli. Na to, aby posílali vojáky válčit do Mali za francouzský urán, na to, aby nakupovali mizerné vrtulníky ze Spojených států, na to, aby platili miliardy povalečům v neziskovkách, na to peníze mají. Já jim neříkám demoglok, ale pražská havlérka. To jsou přesně oni, tak. To jsou ti Sorošovi slouhové. Přesně a to jsme tak. Přesně u toho Bárty, který je chce podporovat a chce jim dávat 30 milionů na boj proti populismu. No. Takže tak by doufám, si to měli lidi všichni si uvědomit a hlavně na tu komedii neskákat. Přesně. A hlavně, aby si lidé uvědomili, koho mají volit. Já už nevím, jak to někomu říct, jo. Prostě, aby volili SPD, protože ta tady prostě supluje všechny tady ty socdema, jo. Ta je pro ty normální, obyčejní lidi. A vzít almužnu lidem, jo, k starým lidem, almužnu, v podstatě je to almužna, jo. Ale pro ty lidi znamená každá pětistovka hodně. Jedním ze základních projevů pražské havlérky je arrogantní sprostota. Přesně tak. Tak jo, já vás nechám povídat dál, jenom tuto informaci jsem musela předat, abyste to viděli, aby to viděli i ostatní posluchači, protože je absolutně čerstvá ta informace, jo? Děkujeme. Počkáme si, co nám k tomu napíše Seznam. Napíše, že demokratičtí soudruzi se rozhodli zodpovědným způsobem řešit problematiku koronavirové krize a ta pakáž důchodcovská už si nahrabala dost. Tak. Přesně, asi tak. Akorát a těším se na vás, pane Kollere, i na slovenském vysílači. Nashledanou. Ano, zítra, naschle. Naschle, já teda nevím, jak to mohla. Pokud by proto byli poslanci, ano, tak přeci mají velikou většinu. Ano, jsou lidé, jako je soudruh Pilný. Jo. A ten přece bojuje proti populismu od jak živa. Ten by nechal důchodce klidně chcípnout. A je to jeden z hlavních tažných konňů a soudruha Babiše. No, já se na to poptám a určitě se ještě o tom pobavím, protože pro mě to je novinka, já jsem to nevěděl. Že se to... Já jsem se koukal teda na Seznam akorát na novinky, takže jsem tam viděl akorát nějaké lži, ale tohle tam nebylo ještě, takže možná, že to naběhlo v průběhu pořadu. Asi to naběhlo v průběhu. A ono možná ještě na médiích ani není. Já jsem tam teďka koukal a viděl jsem tam jednání z poslanecké sněmovny, jenomže prošel návrh na zrušení, který už dávalo SPD před 2 lety, teď se toho chytlo ano, že, protože to vždycky vykrádá myšlenky jiných, když potřebuje před volbami, takže přišel, teda odsouhlasili přes zákaz Senátu to zrušení té 4% daně při převodu nemovitosti, nebo já nevím, tak nějak tam bylo. Jo. Ale o tom důchodu jsem se tam nedočet. Tak uvidíme. Uvidíme. Co si nám vymyslej za lži, aby to zdůvodnili? To jsem taky zvědavej. Tak další telefonát. Ale každopádně je to úžasná přihrávka Babišovi,
protože teď se bude moc projevit prostě jako ten bojovník za ty důchodce. Ano, ale oni ti zlí mu to zakážou. A on si na to vypůjčí někde a dá to jiným způsobem a my to pak všichni zase zaplatíme. Platíme, jako obvykle. Ale hlavně nechá ty peníze těm neziskovkám a vojáky v Mali a nakupovat krámy, který nepotřebujeme a tak dále. A tam problém. Tak máme tady další telefonát. Dobrý den, pane Kapal, zdravím i pana Kolera. Jenom takhle v krátkosti budu reagovat, tady posluchač z nich Čech, budu reagovat na tu paní ohledně těch důchodců. Dneska na serveru pokec24.cz je informace. Čína snižuje věk odchodu do důchodu neuvěřitelné. Čtu dále. Od roku 1921 budou v komunistické Číně odcházet do důchodu muži ve věku 55 let a ženy ve věku 50 let. Podle řady sdělovacích prostředků toto rozhodnutí učinila komunistická strana země. Dále je tam. Kromě toho budou moci čínští důchodci jednou ročně na základě voucheru bezplatně navštívit jednu z 15 zemí světa, například Kypr, Řecko, Egypt nebo Nizozemsko. Takže ten článek pokračuje dál, nechci ho tu číst celý, no kdo chce, může si to najít. A takže tady máte něco, takový malý příspěvek o tom, jak některé státy taky jo, k tomu věku do důchodu jedno zdroje. A jsme u toho, ano. Děkujeme. To, co jsem taky říkal, porovnejme si Čínu, kterou tady uráží nějaký vyskočil nebo vystrčil, nebo co to je vlastně je, který vystrkoval zadek nad Chajvance, když lovil zbytek svého projevu, protože je to z hlediska znalosti cizích jazyků negramot. Že, tak to tam musel číst, jako jestliže neumí anglicky, no tak to muselo být úžasný. No, nevím, jestli mu to teda psali foneticky. Určitě ano, jako to dělali. Aby nevypadal jak Tarzan, když přišel do civilizace. Jo, ale vemte si to srovnání tady. My jsme na tom nejhůř snad z poměru velikosti důchodu a velikosti plat, průměrného platu v celé Evropě. Tam jsme to dopracovali za 30 let. A v Číně odcházejí dřív a budou mít zahraniční cestu jednu zadarmo. No a někdo tady chce pomlouvat Čínu, jaký je to hnusný a špatný stát a jsme u toho. To je přesně ono, nám tady budou něco kecat. V Rusku roste životní úroveň, v Číně roste životní úroveň a u nás jsme žebrota, ještě nás politici okrádají, kde můžou. A prodávají nás cizáky. A ještě je spousta lidí, který jim za to tleská. To je ta největší tragédie. To je ono. Ideální otrok je ten, který tleská svým okovům. Citoval jste Platona. Uvidíte to, ani jsem to nevěděl. No, on něco v tom smyslu říkal taky. Tady na další dotaz musím říct SMSky taky. Co hovoříte na to, no, co říkáte na to, že slovenský sluníčkáři zavřeli hranice s Českem. Já to je napsaný slovenský, ale já to radši přeložil. Hej, počúvám. Dobře, hlejte se. Takhle, mě to neudivuje, protože tady je velké show kolem viru. Že jo? To jsme zase zpátky u toho doktora Rašída Butara, kterého jsem zmiňoval. Ano. No, takže tady je velká virová komedie, že jo, ne, že by ten virus neexistoval, ale už píšou opatrně, už napsali, že nezemřeli lidi na virus, ale na lidi zemřeli s virem. Ano, to znamená, taky. Že zemřeli třeba na infarkt, ale k tomu měli možná i ten virus, jo. No ale tak jako tady vidíme, jaké jsou výsledky, všichni běháme v rouškách, jejichž účinnost je zanedbatelná, mně to připadá úplně směšný, ty lidi s těma rouškama, protože jak říkám, to pomůže jedně v případě, že ten člověk s tou rouškou má ten virus, aby neohrožoval ty ostatní kapenkovou nákazu, jinak jsou ty roušky úplně na nic. Vemte si, že vlastně nejlepší místo, kudy se do vás ten virus dostane, je oko. Jo, ano. No. Tak. Takže co? Takže to ještě by měli všichni teda nosit povinně nějaký potápický brejle. Ano. No, k tomu rukavice, že jo? Já teda je fakt, že asi teda víc než na tu přiblblou s prominutím roušku si dávám pozor na ruce, protože na prskánu je všude. Jo, takže si skutečně, když jdu třeba na nákup do hypermarketu a mám vzít do ruky ten vozejk, tak si předtím nastříkám teda tu dezinfekci na ruce. Ano. To ano, ale prostě ty roušky podle mě to je taková vopičárna. Přesně tak, já jsem o tom taky přesvědčený. Další telefonát, dobrý večer.
Dobrý večer, tady je Ivan Votava, já vás zdravím. Ahoj Ivane. Hele, já jenom k těm rouškám, já tady na Novinkách se píše, neslyším. Budu citovat, jo, mimořádný příspěvek důchodcům ve výši 5 000 projednali v úterý poslanci v prvním čtení a zrychlené schvalování zablokovala opozice. Vládní návrh zákona nyní míří k projednání do příslušných výborů, čili jde o to, že zablokovali teda zrychlený čtení a čili zrychlený vyřízení, takže Bůh ví, jak dlouho jim to bude trvat a Bůh ví, co s tím ještě trvá. Ano, tak. To je jedna věc. A druhá věc, nezapomínejte, že jestliže je to zákon, tak to ještě půjde do Senátu. Ano. A tento... No, podívejte samozřejmě, se, kdo ovládá Senát. Ha! No. Tak. A ten... No a vetovala to ODSK Topka. No. To zrychlení projednávání vetovala ODSK Topka. Příznačné. Ano. Příznačné. Ano, jak příznačné, ano. Ano. To je všechno jenom, aby jsme jaksi upřesnili to, o čem se začalo mluvit. No. Jo, díky, Ivane. Tak jo, dejte se, opozice. Pánové. Co jste říkal, pane Kolere? Takzvaná opozice. Nahánějí opět voliče Babišovi. Přesně tak, Slouhové, nahánějí. Lokajové nahánějí voliče guvernérovi. Tak další SMSka. Zdravím vás oba, pánové. Myslíte, že ani Zeman nemůže nechat zavřít Novotného za to, jak se chová a dělá ostudu České republice? A dokonce ne. Má odvahu napadat i pana Putina a Čínu? Děkuji za názor. A přeji hodně zdraví, Libor Solomouce. No, bohužel, jaksi situace je taková, že jsme demokratický stát. Kdyby byl Zeman diktátor, tak by ho možná nechal zavřít. No. Tak k tomu není co dodat. Já se domnívám, že ten člověk je, a to říkají teda odborníci, s kterými jsem mluvil, ne, teda já nejsem psycholog ani psychiatr. Já se domnívám, že jako Novotný je člověk, který to nemá v hlavě v pořádku. A už to je doklad toho, kam to naše republika za 30 let dopracovala, jestliže toto je reprezentant ODS, no přesně té ODS, která teda chce okrádat důchodce. Ono, tady se jedná, pane Kolere, to je moje otázka, to odsud ze studia, ne od posluchačů, jestli to není vizitka našich soudů, jestliže pan Novotný... Ale to je jedno s druhým, když se podívejte, jak soudí sorošovské soudy v Americe. Osvobozují vrahy, násilníky, narkomafiány a pronásledují slušné lidi, kteří si brání svoje životy a majetek. No tak jako dít u nás ta situace taky nespěje k ničemu dobrému. Ani nemůže, protože i ti soudci jsou samozřejmě někým ovlivňováni. To, jako představa nezávislého soudu, to jsou keci, nic takového neexistuje. A nikdy neexistovalo, to je celkem jasný, ano. Tak mám tady další dotaz, jen co se mi to tady objeví. Pane Kapole, zdravím vás i vynikajícího pana Kolera. A omlouvám se, popletla jsem to, myslela jsem se zase velké dobré a napsala příčivý. Děkuji, jste jediný zdroj pravdivých informací, Blanka T. z Brna. Tak paní Blanko, děkuju. Já jsem to pochopil, ale tam nebyl dotaz na pana Kolera, takže já jdu dál. Dobrý večer, pánové, když tak mluvíte o armádě. Dnes jsem si poslechla rozhovor s představiteli ANS, kde bylo řečeno panem Hajsem, že SPD nechce vystoupení z NATO, protože má někdo, nejmenoval, blízko k zbrojářskému průmyslu. Moc jim fandím, proto se ptám, zdraví Tomečková. Paní Tomečková, pane Kolere, nejdřív dám prostor vám, pak k tomu řeknu něco svojeho, jo? Já nevím, jako jestli SPD, jak je na tom dneska teda se vztahem k NATO. To byste měl říct spíš vy. Já. Na minulém pořadu, který tady měl Tomio Okamura a na Velké dobré v sobotu na tom našem srazu Svobodného rádia, hovořil jasně, že cílem SPD je vystoupení z Evropské unie a z NATO. Takže oni program psali před 2 lety, kdy tam explicitně NATO nepsali, ale za dva roky se změnila radikálně situace, takže dneska SPD je i za vystoupení z NATO. A protože tady bude 23. září pan Okamura, tak se ho na to zeptám, abyste to slyšeli od něj všichni a napřímo. Tak asi. No výborně, já nemám ani potřebu odpovídat, řekl jste to za mě. Protože já to vím, že oni teď změnili názor, že jo, samozřejmě. A ze začátku říkali,
že oni explicitně nemilují NATO, ale zatím, že nás nemá, naše armáda není schopná ubránit, jo? Jenomže to nebude nikdy. To nebude za prvé a za druhý. Pane kolere, co říkáte? Já říkám jednu věc. Vojska NATO jsou pro nás velmi nebezpečné, protože může přijít bohužel, 21. srpen z opačné strany. Bohužel to může dopadnout tak, jako to dopadlo 68, že jo? Takže já si to myslím taky. Vypadáváte. Vypadávám. U nás to jsou, ano, my tam taky vypadáváte. No to je ale přesně ono. Když se podívejte na českou historii, rakouská okupace, Francouzi, německá okupace, což je vlastně totéž jako ta rakouská, že občas Reich byl spojený s Rakouskem. Potom jsme tady měli sovětské bratry a teď tady máme bratry z NATO a každý nás furt se před někým chránit, kdo nás neohrožuje a cpát nám sem svoje vojáky. Ano, oni by nás, naši bratři z NATO... Historická zkušenost. Žádné cizí základny, žádní cizí vojáci. Přesně jestli tak. Chtějí přijet na cvičení do našich výcvikových prostorů a zaplatí si to, prosím, a si tam pomůžou pobíhat a střílet na střelnici, nejsem proti. Paráda, družba, NATO družba, sovětská družba, samá družba, jo, když to tak řeknu. A výsledný efekt ale je ten, že rozhodně žádné cizí základny na našem území, jako ať se podíváte kamkoliv, tak to nedělá dobrotu. A já to tvrdím ještě jinak. A to, že vojska NATO by nás chránili před námi sami sebe. Před námi samotnými. To dělali sovětští vojáci taky, ale ty aspoň jako se do našich lidí nemíchali, že jo? Naopak nakonec podpořili soudru Havla. Ano. Tak další, já jsem dneska dobrý večer, chtěl bych poprosit pana Kollera, zda by mohl říci něco o PMC Wagner, historii, jurisdikci, pod kterou spadají nasazení, pocty a tak dále. Pana Wagnera, ne, kterého ukazovali... Nejsem specialista na jakoukoliv žoldáckou armádu, jako všechny ty žoldácké armády jsou si podobné. Jsou to civilisti, kteří nemají právní krytí státní. PNC Wagner je aspoň teda podporováno ruskou vládou, cestuje ruskými letouny a tak dále. Jako nějaké jejich nástupy, přívěsky a podobně. Osobně mě to nezajímá. To je žoldnerská armáda, já tyto skupiny nemám rád nikdy a nikde. Protože civilista ve zbraně je podle mě vždycky nebezpečný a vždycky se pohybuje mimo zákon. Podle mého názoru základem národní mezinárodní bezpečnosti by měly být armády států a policie států. Tyto žoldnerské armády jsou nebezpečné, jsou zneužitelné a je mi úplně jedno, jestli je to americký, britský, ruský nebo jakýkoliv žoldák. To, že někdo má rád Američany a někdo jiný má rád Rusy, je mi úplně jedno. Prostě tito lidé jsou podle mého názoru nebezpeční a v podstatě mohou suplovat i teroristy, neříkám teda zrovna Wagnerovci, jo. Ale já tyto skupiny nemám rád, jsou tu civilisti ve zbrani a za první světové války civilistu se zbraní zastřelili. A podle mého názoru to bylo dobře, protože tím se nám nebezpečně rozšiřuje skutečně operativní možnost různých režimů působit ilegálním způsobem ozbrojenou mocí. A to je špatně. My se díky těmto skupinám a především tedy americké politice dostáváme do situace, že mezinárodní právo neplatí. A to je špatně. Přesně tak a já ještě navíc říkám, já je taky nemám rád, tyhle ty soukromé žoldácké armády, protože já je vždycky přirovnávám k zabijákům, kteří zabíjejí pro prachy a z radosti. A víme, že... Z radosti možná ne, ale skutečně zabíjejí pro peníze, tam není co dodat. Ano. Tak teď jenom dodám, že... To jako nejslavnější byl Blackwater, že jo, se tam řešila nějaká hromadná vražda v Iráku, že by tam postřílili údajně teda nějaké civilisty. Ano. Jako tohle je vždycky špatně, říkám, je to mimo mezinárodní právo. Jako pokud se budeme pokračovat ve světovém vývoji tím, že nebudeme uznávat mezinárodní právo, nebudeme uznávat zákony, tak jsme hůř než zvířata. Tak jenom otázku pokládal pan Michal Brna, nebo od někud Michal,
je, protože už tady mám telefon, tak ten nevidím tu SMSku. A jenom pro vás, pane Kolere, že vás pokládá spolu s Petrem Hamplem a Josefem Skálou za špičkové hosty našeho rádia. Tak. To teda jako k Petrovi Hamplovi bych se radši už nepřirovnával po tom, co tak zuřivě bojoval proti tomu, abych nejel na tu slezinu. Akorát se ptám, proč teda člověk jako Petr Hampl se nechal na tohle přesvědčit, že jsme byli léta kamarádi. Já tomu taky nerozumím. Ale můžu se ho na no, to zeptat. No tak tam měl někdo zájem, abych tam nejel. Já jsem se tam necpal. Já si jak sám, ale on nakonec vás musel poznat. Nevěděl, že ta akce existuje a nikdy jsem se o ní nezajímal. A začal jsem se o ní zajímat po té, co jaksi opakovaně diváci měli zájem, abych tam vystoupil. Ano. A udivilo mě, že právě zrovna Petr Hampl, s kterým jsme byli svého času dokonce jaksi za jednu partaj, tak se projevil takovým způsobem, jako by ho zaplatil pomalu Soros. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, tady paní Irena a pozdravuji vás, pane Kapale a pana Kolera, taky pozdravuji. A teďkon jsem si našla přesně tu zprávu, takže mi to přímo tady na YouTube slyšet bylo, je to zablokované, ten důchod. Těch 5000 zabloknuté, je to pravda, takže já vám už dávám jistotu, že to je pravda, je to zablokuté. A teď ještě pojete se zablokli těch 5000. Teď od 1. ledna, co mají být přidány. Paní Ireno, a není tam, prosím vás, napsáno, že zablokovali jenom zrychlené projednávání? To bych musela, to by to rušilo a já bych to musela pustit a... No nic, taky si to nejde, tak já se na to potom podívám, já totiž... Jo, to mi Okamuru SPD ve sněmově podpořilo a teď můžete si to potom dát, jasně. On tam jedná přímo na tém, zablokli to při tí... No jak se říká, no já si nemůžem Kalousek, no jak oni, co to je, Topka. No, pražská havlérka, je to jednoduchý, zablokli. Je to pražská havlérka. Ano, a to prostě rozkazuje pan Babiš, jim řekněte to tak a jako tak, jak ty důchody. Jo, já odvolávám, co jsem slíbil a takové tohle a ještě i důchody jsou menší. Důchody, že mají už jste přidá, to, paní jak... Irenko, už jste nám to říkala dvakrát tady v rádiu, promiňte. Takže už je to víckrát, jako už takhle snižované, sebráno, slíbil jsem, co jsem slíbil, odvolávám, co jsem prostě slíbil, tak to odvolávám. Tak pozdravuji vás, no a vidíte, jinak bych říkala, že bych jako radši telata. Davida měla prezidenta, Ivana, Davida prezidenta, než toho, jak se jmenuje, ten? Pavel. No, ne, no toho Klause, toho bych nechtěla, podle toho pusy vypadá naše republika Česká křivá, tak to bych nechtěla. To už můžete být, pane Kapal, raději vy prezidentem no, a vaše manželka. Tak zatím, na shledanou. Tak já se musím podívat na to, já mám takový dojem, co říkal Ivan Votava, že snad bylo zablokováno jenom to zrychlené jednání. To znamená, pokud by to bylo zrychlené jednání, že by to bylo o tom hlasováno v prvním čtení. A takže to můžou zablokovat. Ale já uvidím a ještě to potom upřesníme někdy zítra nebo tak nějak. Tak jdeme dál. Jo, Michal Střebíče se tuto předešlou otázku. Tak teď mu SMS-ku, ale teď mi někdo volá, tak vemu ještě ten telefon, aby potom vemu SMS-ku. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, ještě jednou Alena, abych vás nezaváděla někam mimo. Prosím vás, skutečně je to oni zablokovali, oni využili prostě paragrafu 90 toho jednacího řádu poslanecké sněmovny a tím zablokovali další projednávání. Takže poslanecká sněmovna a následně ani parlament už to v tomto roce nebudou mít čas projednat. Čili de facto zablokovali vyplacení toho přídavku 5000 korun v letošním roce. A co bude příští rok, no to je velký otazník. A jinak, prosím vás, ta informace vyčerpávající je na facebookové stránce Tomia Okamury. Je tam i to video, on to přesně popisuje a další, jo? Takže, abych vás nezaváděla někam jasně, na nějaký... Jasně, já se na to potom podívám. Jo, čili oni prostě využili toho paragrafu 90 jednacího řádu a tím se to vlastně, jo, přerušilo se jednání, tím pádem nebude čas už to projednat. Jo? Ano, takže díky. Na shledanou. Tak znova jenom, pane Kolere, to, co jste říkal. Jak je možné,
Jak je možné, že když máme půlku září, že to do konce roku nedokážou projednat? Nevím, je tam nějaký, jsou tam nějaké termíny. To se zeptám Okamory na to, já tohle, tu legislativu takhle dokonale neznám. Bože, máme úžasné politiky. Přesně tak. Dobrý večer, chtěl bych poprosit pana Kollera, jo, vlastně to už jsme měli, to je tam ještě jednou, to se mi tady objevil znova, tak jdu dál. Dobrý večer, Milan Stědlická, skvělá zpráva, ale ne pro české občany. Čína snižuje důchodovou hranici, a to jsme tady už říkali, a je vidět, kam dospěl slavný Západ a šílený projekt EU. Měli by se eurohujeři zpamatovat. Co vy na to říkáte, pane Kollere? Tak my jsme o tom hovořili, že? Tak pane Kollere, cože? No tak eurohujeři se nemůžou zpamatovat. To jsou slouhové Soroše z 90%. No tak to jsou slouhové a dělají, co se jim nařizuje. Oni přece nepoužívají vlastní moze. No právě, ale rozumíte ten paradox. Zatímco v Číně se snižuje věk na neuvěřitelných 55 let pro chlapy, to tady nebylo ani za sociku, to se chodilo v 60 letech. Dneska chodíme v 65 a to dokonce někteří topáci už hovořili o hranici 70 let. A já tak, bych... a teď si vemte, že vám skočím do řeči. Ano. Kdo ty lidi zaměstná? Od 50 let výš vás nikdo nezaměstná. Přesně tak. To je první tak. Věc. Nebo naprosto výjimečně, nebo na mizerně placenou práci před důchodem. Že? Tak oni budou zvyšovat tu hranici proč? No to je přece jasné. Protože podporu v nezaměstnanosti dostanete daleko nižší, než je důchod. Kromě toho, když nebudete mít práci těsně před důchodem, můžou vám dát nižší důchod. Takže to je normálně zákonem vytvořené okrádání lidí před důchodem. Je to pokračování vlastně Kalouskoviny, kdy se změnil výpočet důchodu a tím jsme se dostali snad na úplně nejhorší pozici v Evropě z hlediska poměru důchodu k průměrnému platu. Ano, a toto další opatření je proto, aby se ty důchody ještě snížily. Ano, je to tak. Oni to, no jsme na tom nejhůř celé Evropy. To, ale co se týče to, to je všeobecný trend a na druhou stranu, jestliže budou držet třeba na úřadech, tam se ty úředníci držejí, protože je nemůžou vyhodit. A tak no, se držej. Tam... Oni jako by měli odejít v roce, kdy nastoupí do důchodu. Ale oni nemusí, a když neodejdou, a to vím, protože jsem tam... Ale leckde to je, třeba na ministerstvu obrany to skutečně je, tam jako když dosáhnou důchodového věku, tak většinou musí padat, pokud nemají teda uniformu, ale tam zase záleží na to, tom, jak mají postavený závazky. Tak, takže nebudem to zřívat. Tady nám Radek z Horky píše o té, jak se říkal, že ta doktorka řekla pravdu a byla zavřená, tak to byla doktorka Judy Mikovič a odkvídí do vězení. Takže díky za jméno, pane Radku z Horky, a jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Pane Kollere, proč si podle vás nevážíme vlastních vojáků? Děkuji, Dan z Prahy. No mně připadá, že si jich vážíme, když jsme samej hrdina, samej veterán. Jestli si jich neváží veřejnost, tak já se nedivím, protože naši vojáci... No ono, takhle ono se to zhoršuje, bych řekl, protože jaksi já mám osobně dobrý vztah, především teda k těm řadovým vojákům a mladším důstojníkům, to nahoře to jako... Ti páni jsou druzi generálové a někteří ti i plukovníci, to je bída, zoufalství a lezení do cizích zadků. Jo. Tam se už těch slušných lidí moc nenajde. Ale nakonec, jako my jsme na tom nebyli ani dřív lépe, jako já si pamatuju na keci, že Sovětský svaz má i melouny větší a tak dále, jo. Takže ono je to takové, co dodat. Ale faktem je, že jako když vidíte, že někdo jezdí do Mali bojovat za uran do francouzských elektráren, které vyrábějí špinavou elektřinu do zeleného Německa, no tak to se na mě nezlobte, to jsme na úrovni koloniálních žoldáků. To je obyčejná prasečina a stojí nás to hrozný peníze, ano. Že to nám nikdo nezaplatí. Ano, je to tak. Ty vojáci tam zaprvé musí jet zpátky, mají tam nějaký pobyt, nákladná příprava a 100 tisícový výplaty. Proto to dělají. Jinak, pane... No jistě, pane... samozřejmě, to vám nejdou bojovat žádné lásky s tím černou. Ne, za peníze. To určitě ne. Ale vemte si, že co se týče Iráku, Afghánistánu a Mali,
No pro boha, a to ještě musím připomenout, Balkán, že jo? Ano. No tak pro boha, kolik miliard my jsme vykydali na mise, které jsou úplně k ničemu z hlediska čehokoliv. Koli, ano. Nic přínosného jsme nezískali, maximálně nám tam pár lidí pozabíjeli a pár zmrzačů. Ale zase našim pánům generálové z američtí potřásli rukou. No, a poděkovali. Poté, co jim vezli do zadku, že no. Ti naši. Pane Kolere, já jsem někde četl. Specialisti v červených baretech na lezení do zadku. Já jsem někde četl, že my máme největší počet generálů na počet vojáků snad v Evropě. No, já nevím, jestli je to úplně pravda, ono jako některé státy jsou taky dobré, třeba Portugalsko, co jsem slyšel, ale jako máme jich hodně, no, to je těžký, my máme strašně malou armádu a vlastně důstojník má určitý postup, který je daný vlastně, řekl bych, vlastně ze zákona, nebo z hlediska služebních předpisů. Hmm. No a jestliže se těch důstojníků nezbaví, no tak oni se nakonec ty podplukovníci, plukovníci začnou strašně vršit, protože oni neodcházejí a zůstávají u armády, tak jich přibývá. Hmm. Ve vztahu k těm vojákům. To já jsem někde čet jako takový vtipný rozbor a tam napsali, že kdyby se měla dělat osádka bojového vozidla pěchoty podle počtu vojáků, tak velitel bude plukovník a jediný vojín tam bude řidič. Který to jediný umí. To bohužel je taky pravda. Teďka se nečervenejte, pane Kolere. Dobrý večer, více takových Martinů Kolerů. Tečka. Zdraví Petr z Dětkasu. Co je Dětkas? To je Dětkův mlýn, to je obec. Jo, takhle, takže děkuju. To je kousek od nás tady a říká se tomu Dětkův mlýn a tady to místě se tomu říká Dětkas. Jo, děkuji, děkuji. Tak helejte, ještě furt po těch dlouhých letech mám kde se prezentovat. Jako nejdřív mě vyhnali ze seznamu, potom České televize, potom se mnou přestala komunikovat Nova, nakonec Prima, no nedávno teda jsem skončil na Parlamentních listech, co dodat. Tak u nás máte dveře otevřené, to vy víte, taky hned, jak dostanete, mi napošlete článek, tak je na našich stránkách. A vážení přátelé, sledujte to, vždycky tam ten poslední článek je vidět na těch našich stránkách, tak tam můžete všechny články pana Martina Kolera číst bez jakékoliv cenzury, protože my na to nejsme zařízení. Kvůli cenzuře jsem odešel že jo, se Sputniku, protože tam mě několikrát upravili článek, aniž by mě o tom řekli, tak jsem s nima skončil zase pro změnu já. Ano, to já taky nemám rád, když se to. Další otázka. Dobrý večer oběma pánům přeji. Mám prosím dotaz. Nemáte povědomost o tom, že se nám tady usalašili nebo pozapomněli kamarádi s US Army? Připomínka, páni poslanci chtějí udělat gesto. Netrvají na 10%, stačí jim pouhých 7%, teda amerických vojáků tady. To jsou grandi, že? Kdy pak vezmeme košťata a uklidíme tam? Už je na čase, píše Jana. Tak Američany no, tady máme. No, to jsme, no takhle, oni tu jako základna tu žádná není. Jsou tady nějaký specialisti, kteří jsou z hlediska vlastně kooperace v rámci NATO, to je fakt. Ty tady jsou, ale to je pár lidí. Jo. Jinak se tady vyskytují v zásadě jenom při těch slavných jízdách, kdy se jim naši politici, kteří se nehrbí před Číňanama, tak se před nima přímo plazí. Před kdejakým řidičem. Ano. Afroislámského původu nejlépe. A jako já jsem stále jedno a téhož názoru, můžeme být relativně za dobře s kýmkoliv, kdo s námi zachází slušně, nedělá s námi nás kolonie, nedělá z nás terč pro z hlediska příštích válek a ty války nevyvolává. Ale rozhodně v žádném případě nějaké cizí základny. Jinak já jsem ty Američany viděl na vlastní oči, protože oni jsou v Boleslavi staré. Tam je totiž letecké pozorovací zařízení v lese ukryté, satelitní, a tam ty americký vojáci... No, jsou modrý. Patří pod letectvo, ale je to ta Boleslav patří přímo pod Ramstein, přímo pod velení NATO v Ramsteině.
nepodléhá našemu volení. A tam právě je asi 25, jak mám informace, těch amerických vojáků, těch odborníků. A oni se tam střídají, ale jsou tam pořád. Helejte, pokud budeme v rámci jakéhokoliv paktu, tak musíme s nějakými kontakty počítat jako s realitou. Nicméně bych opět zdůraznil, že odejít z NATO není žádný právní problém. Pokud si to občané odhlasují a páni politici z parlamentu, což znamená tedy sněmovna a senát, napíšou dopis, že vystupujeme z NATO, tak jsme vystoupili. To je úplně něco jiného než Evropská unie. Jako NATO je svým způsobem demokratická organizace. To je snadnější vystoupení. Ve srovnání s Evropskou unií je NATO úplně prima. Tak ano, co se týče tohohle, tak možná, ale co se týče jeho působnosti, tak já nemám rád zabíjení a NATO je v podstatě teď už jenom armáda útočná a agresivní. V tom je ten problém, to je ten summit NATO v roce 2000, to je ten program širší NATO. No. Mm-hmm. Tím se NATO změnilo z obraného paktu na útočný a to je podle mě naprosto špatně. Pane Kolere. A jsou tam státy jako Turecko a podobně, takže není co dodat. A navíc ještě poslední taková otázka, co říkáte na to, že se v amerických kruzích válečných, a to jsem taky někde čet, počítá s tím, že by se tady ze střední Evropy stalo hlavní válčiště v budoucím válečném konfliktu s Ruskou federací. No to jsme u toho zásadního problému, že Evropani to mají vybojovat za Američani, protože Američani budou bojovat hlavně proti Číně. Takže to jsme zpátky v 50. letech, kdy armády NATO měly táhnout na Rusko a měly je podporovat jenom americké bombardéry s jadernými hlavicemi, že jo? Typický způsob obrany. Ano. Už od 50. let. Takže my tady máme být kanonen futr pro cizí zájmy. No to je podle mě úplně špatně a NATO je v podstatě touhle agresivní politikou degradováno úplně někam jinam, než by mělo být. Než bylo původně vzniklo. Pane Kolere, máme po 9. hodině, teď se u nám uklidnila ETR, že to tak nevypadávalo. Končíme, no. Takže ano, končíme, tak nám to zase povolili. Tak hele, díky moc, že jste si na nás udělal čas, bylo to skvělý jako vždycky a já jsem se za nějaký čas vozvu, abyste od nás ze Svobodného rádia neměl zas moc dlouho klid. To by mi potom posluchači nadávali. Takže jo, těšilo mě, zdravím všechny, kteří chtějí žít v svobodné zemi. Je to zvláštní přání, protože svobody mají plnou hubu nejvíc za posledních 30 let ti, kteří naši zemi rozprodávají, dělají z ní kolonii. A z nás dobrou otroky. Noc. Takže ano, dobrou noc. Ještě jednou děkuji a budu se těšit zase na příště. Takže vážení přátelé, to byl pan Martin Koller. Já se s vámi taky loučím, pustíme si takovou nádhernou písničku, která, no, nádherná. Mně se teda líbí, ale ona moc optimistická není. Jiří Suchý a Jiří Šlitr tuto písničku napsali v 68. roce po invazi ruských a států, pěti států, nebo řeknu po invazi vojsk Varšavské smlouvy. A byla to poslední písnička, kterou Jiří Šlitr složil, protože potom se nešťastnou náhodou i se svojí přítelkyní otrávil kysličníkem uhličitým ze špatně fungujících kamen prej. Takže tahle písnička je jeho poslední. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.